Čus, za všechny kanecky, všechny z dalšího raftu smaky. Čusí. A dneska tady hned půjdeme zase znova do Nedru, protože minule jsme vám teda sebou to, že půjdeme teda na lov těch Endermenů, kvůli tomu, že potřebujeme právě nějaký ty Ender oči, kvůli tomu, abychom si mohli konečně postavit nějaký ten End portal, abychom mohli konečně jít na draka přece jenom. Takže my potřebujeme, koukali jsme se na to, 12 Ender očí, aby jsme právě mohli udělat nějaký ten portal a zároveň teda 12 Enderitu nebo Endstoneu, chápem se. A Endstone se vytvoří pomocí nederitového křemene nebo kvarcu. A prostě klasickýho cobblestoneu. Máme 16 toho křemene, takže podle mě to by na to mělo asi nejspíš stačit, nebo spíš možná ještě nějaký vezmem, ale Makina se říkala, že má ještě nějaký další, viď? Takže, no tak teďka taky kopu. No, takže když tak něco vezmem, aby se neřeklo, ale hlavně dneska musíme pozabíjet právě ty endermeny. Je docela zajímavý, že se právě hodně spavnujou tady v tom nedru, protože my jsme tady byli minule, já jsem tady vlastně minule ještě na konci videjka jako procházel, ale jestli tady náhodou se trošičku nespavnujou, protože u nás se žádný monstra vůbec nespavnou, což je trošku takový zvláštní. A minule jsme teda nějakýho Endermana tady teda jako ještě našli, takže nevím, jestli jste to tam přesně ještě viděli nebo ne, ale prostě vím, že jsem se na konci koukal. Takže dneska musíme tak trošičku prostě prohledávat Nether, možná třeba i něco tady najdeme novýho, třeba co jsme jako ještě neviděli, takže těžko říct. A prostě musíme najít 12 očí, což taky možná bude trošičku problém z toho důvodu, že vždycky z toho Endermana vždycky to oko nespadne, že jo. Takže uvidíme, jak nám to půjde, viď Maky? Jo. A jakou jsi šla cestou? Já směrem na tu, na pevnost. A tam, co jsou ty torčky? Jo. Jo, tak tam se šla taky. A jdu právě na tu pevnost. Jo, já taky jsem právě na té pevnosti, jenom zatím tady teda jako nic nevidím, jediný co vidím, taky tady vidr, no. To je fakt skvělý, a zrovna gás, takže taky ještě lepší, že jo? jo, pěkný, díky, už hořím. To jsem si přesně přál, neříkám, že jich chcípnu, jo. Maky, možná bude lepší, když budeme jakoby asi spolu, jo. No, teď já už tady jsem. A, je mrtvej, skvělý. Jinak udělali jsme si teda i luky a štípy, jak můžete si teda všimnout. A jo, skeleton tam hezky po mně nějaký střílí z druhé strany, takže bych ho možná mohl jít zabít, uvidíme, jestli se mi to teda podaří. A samozřejmě, pokud se vám lidi bude videjko líbit, určitě nezapomeňte hodit like, jak to vždycky znáte. Jo, mám štípy další z něho, super, to se hodí. A hlavně máme tady blaze. Mám slzu. Já mám spawner na blaze, takže já jsem to radši zničil hned instantně. Okay. Protože to fakt jako nechceš. No to nechcem, no. Jsme vlastně ani tohleto jako neprohledávali, pokud se nemýlím. Neprohledávali, no. Že můžeme to trošičku, no, asi jsme skončili. Když půjdeš dolů Maky, tak tam trošičku asi jako něco najdem, protože tam už je jako země zase dole. Takže možná jestli chceš, jo, tudy bychom možná mohli jako sejít dolů. A jaj, no. No tohle bude hodně vtipný, jako takový prohledávání. Podle mě to bude na 100% na dlouho. Počkej, kam jsi šel dolů? Já jsem tady seskočil prostě jenom. No tak to zase já nechci jako. No, jako malinko jsem seskočil jenom. Já to prostě půjdu tady obhledávat, no. Jako... Dobře, tak já se kopu dolů. Dobře. Jo, ale mám tady Maky prvního Endermana, tak super, jdem tady teda po něm. Super, jo, já běž po něm. Kam se portnu? Kde? Tam, ne, počkej, on se portuje. Počkej, v klidu. Počkej, ten zvuk je hrozně divný. Neříkej mi, že zmizel. No, už ho neslyším. Ne. Ježišmarja, tak to bude, nechci neříkat, ale my jsme ho tady celkem docela dost dlouho toho hledali, takže to bude docela dost pain, teda tady hledat 12 endermenů, abychom ještě z nich získali to oko. No to bude fakt jako nadlouho jak nic, protože jako když se u nás teda jako vůbec nespavnujou, tak jako fakt jako nevím, jak to máš potom jako reálně udělat. Kde máš jako sebrat prostě ty endermeny, když si ani nemůžeš prostě třeba spavnout a takhle. Já si teďka spíš říkám, kde to jsme. No, jo, to je pravda. No, trošku jsme se zašli. Ne, no. Tamhle vidím tu. Cestu? Já se spadnu někam. Dobrý. No, tak jdem hledat dál. Tak nějak jsem se trošičku od Maky teda odpojil a mám tady dalšího endermena, tak schválně si jak to dopadne teďko. Fláknul jsem do něj, on zase zmizel, to si dělá k země jo, je tady. Zase jsem do něj fláknul. Endermene, portni se hezky, no pojď. Ještě, pojď ke mně. On se portnul tamhle dolů někam. Tamhle pode mnou, dobrý, endermene, pojď sem. Ještě. Jo, mám jedno oko, jednu perlu teda, ale konečně první enderman, ty kráso, nechci říkat, ale to je druhý enderman, na který jsme za celou tu dobu, jako co tady jeďko jsme narazili, jo. Takže to moc jako, tam je druhej, tu si jak sednu, že jsou takhle vedle sebe najednou. Já spíš všude tady mám ty ghasty, jo. Ty krásno, já taky jako mám tady všechny ghasty, jo, takže než, to jako není moc dobrý. To je takový jako úplně, že kamkoliv se hneš, tak tam je. No jasně. Dobrý, spadla? Nespadla z něj, to si děláš srandu. Tohle to bude pain lidi, my vůbec nemůžeme nikde najít, to bude šílený.
Maky, mám další enderperlu. Jo, super. Pěkně, teďka jsem si říkal, sakra, zabije mě nebo zabiju já jeho. To bylo trošku taky obtížnější, ale mám další perlu konečně, takže trošku menší štěstí. Ještě dalších 10, no, skvělý. Ale mám tam dalšího endermana, schválenečko na něj teďko se podívám. Pojď ke mně, no pojď. Neboj se mě, portí se ke mně, šu. Neboj se tady mě. Hláčky, už jde zezadu na mě, dobře, okej, okay, pojď. Hoří, počkej, já ho musím a zabít. Kde? Okay. Hele, Mani, ty necházíš samý endry a já, samej. Gast, nebo magma cube a takhle, ne? Až tak. Jo. Kurně, kam se sportnul? Pojď sem. Nic zas. Co je? Mám taky endermana. Jo? Jo. A jak to vypadá? Ne, on se sportnul. Další, hele, enderman, šup, pojď. Koukej na mě, pojď sem ke mně. Já taky nejistý, musím čumět, no. Naši kulko, pojď sem. Druhý hit, kde je další? Dobře, pojď. No pojď. Chlapče, pojď ke mně, no pojď. Mám tady krásný prostranství, dělej. To je ten magma cube rychlejší, ty krásno. Ne, on zase zmizel. Kde? Tam, hele. Mačilo se ode mě. Ne, nic z něho nepadlo, já mám půl srdíčka. Takový risk pro nic. Hrozný. Jinak dálce už vidím zase tu forestu. Forestu? No jasný. Co je foresta? Zalob ten hrad, má budu. Takže fortress. Jaže Forest Gump. Dobře, no tak aspoň že seš tam furt neustále kolem toho blízko, já jsem šel úplně kam zůstat. Já jsem tady kopala jak ten vocas a už nemám ani krumpáč, že jsem kopala jako rukou. Je. Yeah. Takový to, ne, že by to bylo dvakrát příjemný. No to se nedivím. Ha, vidím ze fialový oči. O, že by? Možná. Ha, mami. Máš? Mami. Super, nice. Tak dobrý, jak máme teda další? Kolik teďko vlastně celkově máš? Myslím si, počkej, 7. O, pěkně. Tak Maky má už má docela dost více jak já teda. Jako asi když se docela dost spavnou tam u té pevnosti, což je cool. No, takže nám zbývají 3. Já mám 2 totiž. Jo, tak asi jo. Já furt totiž nemůžu na nikoho jako narazit, takže je to jako fakt skvělý, no. Dobrý, no, tak 3, no, tak už to skoro máme, doufejme, že už to konečně půjde, no. A našla jsem nějaký jiný konec teďka toho, toho hradu. Jo. Já bych to potom asi viděl na to, že já ti potom asi hodím věci. Oh, tady můžu jít i dolů. Na já mě. Jsem našla asi úplně ten celkovej jako celkovej. Celkovej no jako že tady chodíš i dolů a tak. Jo takhle. O, okej, okay. To je cool. Muři, gáste, šup, dobrý. Tady se nějak bagla normálně láva. Teče po schodech, jakoby, a najednou pak končí. A jakoby ani nedolezla jako na ty schody dolů. Zajímavý, okej. Okay. Hele, čestka. Máš něco v čestce? Že by tam byly třeba Ender oči, prosím? Ne, sedlo a 2 goldy. Ah, škoda. Teda, ale musí se nechat, že se tady strašně moc spawnujou... Magma cubeové? Ne, ty skeletoni. Jo, ty taky, no, a nebo gásti, těch gástů je tady strašně moc. Já myslím, ale těch, ty černí. Jo, vidrové myslíš? Vidrové, no. Jo, těch tady taky docela dost, no, co si budem. Já si vím, že v klasickém, když něco hraješ, tak tam prostě takový to strašně dlouho čekáš, než prostě tam je nějakej. Hele, Enderman tamhle v dálce, dobrý, tak pojď, hele, počkej, koukám teda na něj, on je úplně totálně teda fakt jako hodně v dálce. Mhm. Takže on se musí ke mně teda nějak doportovat, jenže on teďko dneme spadl do lávy, takže... Jaj, já to tady skvělý. Fakt prohledávám. Jo? Jo. Já jsem flagnul do Pikmana, malýho, oh. Protože jsem si myslel, že jde po mně totiž. Oh. Já pojďou všichni, já všichni jsou magma cubeové, už si myslím, že to jsou doma další pigmeni. Okej, pohodě, zatím v cajku, ale Enderman stále ke mně nejde, to je fakt jako skvělý, no. No ale pigmeni už jo, no. Nevadí. Ty už jdou po mně hezky, no, a jeden z nich má dokonce enchantovaný meč, no, to chceš. Yeah. On mi ho dal, on z něho spadl, počkej, co z něho dostanu, co to je za zlatý meč a mám na něm ohnivý aspekt 1 a ostrost 2. To se možná hodí. Skvělý, Enderman teda sice se se mnou teda portuje, ale... Jo, on je pode mnou, co? Hlačky, tak... Nechceš umřít? Jo, umřel? Je z něho něco? Ne, nic tam není zas, ježiši. To je na prd tohleto. Je to tak štve, že už vždycky z něho nespadne. No jasný. Lidi, já tam vidím asi jednoduše prostě, jako už tady docela fakt hodně dlouho tady hledáme prostě v tom nedru nějaký ty endermeny, aby jsme vůbec něco nalezli. Takže si ty zbylí asi prostě 3 asi givnem prostě, jako nevím. Ha, mám endermena. Já v tom nevidím prostě nějaký extra velký problém, ne, možná jenom dvě budou, protože Makia teďko nějakýho teďko teda našla. Takže si asi ty 3 zbylí teda givnem, počkám teda na Makinu, co teda... Já nevím, on někam zmizel. Nic. Takže klasika. Takže si ty 3 zbylí givnem, já se teda portnu k Makině a půjdem teda zpátky teda zase krásně do raftu a nějak to teda se pokusíme teda udělat, že bychom teda měli konečně teda ten portál a možná ještě dneska bychom teda asi šli na draka. Jak je to v té češtině, kváru.
Maky, nechci říkat, co se nám to tady sakra spamnulo. A on začíná střet po mně. Už to natahuje ten... Kuši. No, tu, já jsem chtěl říct fakt ještě nějak rozbou, ale dobře, no. Jako, dobře, možná já se zabijem, já jdu k ním z druhé strany. Aha, tak ty se pěkně zabila. A, tak to bylo celkem jednoduchý. Počkej, ono přijdou wavky. Proč myslíš? Protože vpravo máš takovej ten. Ne? Ne. Já to nic nemám. Takže podle mě nic nepřijde, to prostě jenom spamnuli, nic víc. Když myslíš, ok. Ty máš nějaký efekt právě, já no. Nic nemám. Mám efekt, no. Jaký ten efekt? Nevím. Ono se to ukazuje vpravo a ty na to nemůžeš najet. Jo, takhle. OK, nicméně, my jsme teda celá asi připraveni na to, aby jsme teda udělali konečně teda nějaký ten portál. Mám tady krásně připravený ohnivý prášek. Jak je to v té češtině, to je šílený. OK, a potřebujeme teda ty oči. Maky, máš ještě zbytý enterperly? Jo. Hoď mi je, prosím, děkuju. A já to teda předělám. Konkrétně, kolik jich ještě potřebujeme, nevíš? Jak to mám vědět? Ještě... Já to nikdy nestavěla. Nemáš ještě, tady máme ještě ten ohnivý prášek, to je šílený, jak je to v té češtině. Ještě potřebuji jeden. Nemám. To si děláš legraci, že ještě pro ten jeden půjdeme do nedru. Tak kdyby jsi řekl, kolik toho potřebuješ, tak bych to vzala. Ty jsem nevěděl. Tady ještě? No, tam jo. Máš, když jsme dělali plošny. Čmaky nám ještě tady jednu začala říkat, že hele, ještě tady jenom jeden, tak dobrý, tak to je v pohodě. Díky bohu za to. OK, máme 24, přesně kolik potřebujeme na to, abychom si teda, jo, ještě potřebuji ten sakra. Máš ten kvarc? No, někam jsem ho dala. Právě potřebujeme na ten portál, že? Mám 42. Jo, to by asi mělo stačit, já si tady vezmu ještě ten kobl a já to teda předělám. Nesmím teda udělat víc než 12, že jo? Takže, enderit, toho můžu udělat jako asi víc, že jo? To asi úplně totálně jedno, ale stačí mi z té 12 jenom. A tady tohleto vlastně stačí, když jenom by mě protože víc než těch enderitů 12 nemám, takže super. OK, paráda. Takže Maky, jak to postavíme? Asi tady, když už máme ten plácek? Asi, jo. A já už tady teďku přemýšlím, jak moc to zase má stavit, protože já to tady mám vedle sebe, jo. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. Super. Takhle by to teda mělo asi spíš být. Tak schválně, dáme tam ty oči. To jsou zvuky, jak kdyby jsem zrovna chtěl říct nějaký xylofon. Tada! Jseš Maky připravena? Hele, to dáme, doufám. Ale ještě si vezmi samozřejmě bloky, protože ty víš proč. Já beru hlínu, jo. Máš hodně? Dobře. Šípa máme taky. Ale já myslím, že jsme ready. Pokud se nám to nepodaří, tak asi ryb. Ty už tam skočila? Aha, WTF? Ona mě nepočká. To je šílený. Tak jo, tak běž. Jo, a to je nějaká. Nechci říkat, v tomto Minecraftu nějaký nějak jako to vypadá jinak ve vzduchu, ne? Ta oblaka, ne? Nepřijde ti. Jo, ty běž na zavřený, koukám, že ale. Ty otevření už jsou zničený? No tamhle byl třeba jeden zničený už. WTF, nebo mě se to tam jenom nespamnuje? Jo, já už to vidím. Možná se mi to jenom neukazovalo, jak jsem byl z dálky, že jo? Hele, tak já asi se vystavím nahoru. Super. Já už jsem Maky mrtvej. Já jsem trošku asi rychlý, zvědol trošičku, no doufejme, že se nám to dneska jako podaří vůbec ho zabít, to, jako toho draka. Skvělý, já teda jsem se znova teda spavnul, já si teda musím jít pro svoje věci zpátky. A já si chci teda vystavit nahoru, jo, pokud se mi to teda samozřejmě podaří. Dobře Maky, tak já se jdu teda vystavět, úplně nahoru, abych když tak z toho teda mohl takhle po něčem jako takhle střílet. Prosím, ať to teda jako funguje, tady teda nemáme vůbec nic, dobře, takže zrovna jsem se vystavil teda na některým, kde vůbec jako nic není, jo. Dále se pokusím zničit ten další v dálce. Jenom tam musím teda dostřelit. Ty už stříš po drakovi? Tak to je někdo jiný? Nebo jako WTF? Ha, mám další. Další. Kouknu se ti. Další zničený, počkej, ještě tady jeden. Další zničený. U tebe je tam nahoře jeden, ale ten není zavřený, takže počkej, já to zkusím zničit, jo? To je v cajku, to nevadí. Šup, tak to znič, já tam nevidím. No tak, tak znič to, boha můj. Nebo já si vystavím ještě vejš, jo? A takhle budu mít aspoň jako možnost nějak to jako takhle třeba dát, uvidíme. Prosím, ať to funguje, udělal jsem si nějakou platformičku malinkatou. Tak ale tref se! Mám to, je zničený, už jsem jeden ten jedinej nade mnou. Padám, dobře, jeden jedinej nade mnou, už tamhle jenom ten na tom velkým a to je všechno. Když moc se za mě portuje Enderman, boha můj. Běž do háje. Mám to, je zničený, vypadá to, že máme úplně kompletně všechny zničený maky. Já jsem spadl dolů. Jo, protože on to po mně hodil nějakou tu kouli, nebo co to je. Ten dračí dech, nebo cože to je. Chápem se. Takže to mě prostě opět totálně odmrštilo, já jsem si byl asi no. To bude ještě docela vtipný, tohle ten souboj. Makina je taky mrtvá, jo, tak pěkně. Jinak podle mě to je asi úplně kompletně všechno, ne? No, já mám fakt jako dojem, že jako tam nahoře podle mě není nic už, takže už stačí podle mě jenom jako jít po něm. No, Maky. Když si vůbec nějakou vodu takhle máme domů, viď? Jo, tak to je zase cool. Tak, hele, já už jdu po něm, jo. Hej, co je? Ježiš, mám, tady má ten dračí dech. Pozor.
Jo, hele, já už jdu po něm, hele, dáváme ho, dobrý, trošku jsem mu ubral, malinko teda jenom, furt nějaký Enderman, co? Kurňa, smetku, cipni, hele, zabijím ho, přes polovinu HPek už má, pojď, dobrý, hele, tak musíme vždycky čekat tady, jak on tady vždycky bude čekat, jo, to bude taky asi nejjednodušší, si myslím, pro nás. Pojď sem! Sakra! Kdo mě to zabil? Poprý, pomocí kouzel, no to jo. To je prostě divný, jak vám takhle tam ukáže se pomocí kouzel. Žeby? Sab ho, maky, věřím ti. Koukám. My ho ještě dáme normálně lidi, To je šílený. Ježišmarja, ne, já za ní ani seberu ty věci. Kolik má teďko? Jak nic? Je mrtvej? A to jsi nemohla počkat na mě? Ježišmarja. No dobře, to, že Makina ho zabila, teda to je super. Já jsem zrovna sem před chvilkou sem došel, on mě normálně hned instantně zase zabil, že jo? Ano, pomocí kouzel, že jo, logicky. No co je? Co mě začalo hitovat? Tak, dobře, tak Maky, vlezeme dovnitř. Jseš na to připravena? K čemu ti bude? Jej! Dobrý, je to tady lidi. Minecraft, konec, krásný titulky tady máme, i když se nás to portne prostě klasicky domů. Takže já bych to viděl na to, že tady to bude asi konec té raftové série, vlastně jsme to úplně dodělali kompletně všechno, že jo? Pokud teda vím, jako splnili jsme všechny ty úkoly, co jsme tam měli i v té knížce, že jo? Maky, to je na tebe, že jo? Když jsme splnili ty úkoly v té knížce. Já se s ní zblázním. Dobře, no. A dobře. Takže tak si myslím, že asi to dneska ukončíme. Nebojte, lidi, máme v příští středu zase v plánu udělat něco novýho, takže se zase Maky dá o ničem nevíte, hrozný. Takže jo, můžete se těšit příští středu na něco úplně kompletně novýho a uvidíme se někdy příště. Tak zatím, čus.